Máme krátce po skončení národního kola soutěže, která se jmenuje European Money Quiz. Odsud ze sídla České bankovní asociace se teď hlásíme především proto, že to je organizace, která tuto soutěž na národní úrovni pořádá a zodpovídá na ní. Jak to dopadlo a co bude dál, tak to už se teď dozvíme od Andrej Machálkové, která má European Money Quiz České bankovní asociace, vlastně dalo by se říct, na svědomí. Hezký den. Dobrý den. Kdo zvítězil? Zvítězili studenti gymnázia Jana Keplera z Prahy 6 a získali 19 235 hlasů, víc než v loňském roce. Jak to vypadá na dalších místech? Na dalším místě, na druhém místě je základní škola Šlapanice, ty mají 16 940 bodů a na třetím místě potom desátá základní škola z Plzně, 16 739 bodů. Takže rozmístěno hezky po České republice v metropolích. Jak vlastně European Money Quiz třeba na té národní úrovni, tak jak to máme teď za sebou, probíhá? Jak školy soutěží? Nejdřív je třídní kolo, kdy soutěží celá třída a z té se rekrutuje dvojice nejúspěšnějších žáků, kteří potom postupují do národního kola. Národní kolo už je potom jenom soutěží dvojic, kdy z každé té třídy teda soutěží dva nejúspěšnější žáci a z národního kola potom vyvstane vítěz, tedy dva, kteří postupují do evropského finále v Bruselu. Jaká byla letos účast? Letos jsme měli přihlášených rekordních víc než 400 tříd. Loni to bylo nějakých 280. A i s tou účastí v národním kole to bylo víc než 7 tisíc studentů. Ono se používá aplikace, která se jmenuje Kahoot, na kterou se studenti musí přihlásit. Následně odpovídají na sérii 18 otázek. Jsou rozhodující jenom správné odpovědi? A nebo tam hraje i nějaký jiný faktor svoji roli? Tam je důležitá nejenom ta správnost odpovědí, ale i rychlost, jakou odpovídají. Jak jsou otázky zaměřené? Logicky na finanční gramotnost, ale jsou tam nějaká těžiště? Jsou tam otázky nejenom jakoby finančního charakteru, jsou tam takové logické otázky, pak jsou některé otázky z matematiky, ale to jsou všechno věci, které v podstatě souvisí se správou financí. Umět si spočítat úrok u běžného nebo teda u spořícího účtu nebo u půjčky, to je prostě takový základ, se kterým by měli všichni jako umět operovat. A pak jsou tam otázky zaměřené na kybernetickou bezpečnost, což taky souvisí úzce s tím, jak si chránit svoje údaje tak, aby se případný útočník nedostal k financím. My jsme viděli, že otázky zaměřené na kyberbezpečnost anebo vlastně na moderní technologie hodně žáci ovládali. Co bude teď? Bude toto celoevropské kolo? Kdy bude a za jakých podmínek se tam žáci z gymnáziu Jana Keplera tedy zúčastní? Teď už je to vlastně v režii, jakoby ta organizace toho evropského finále je v režii Evropské bankovní federace, která to celé organizuje. Nicméně Česká bankovní asociace hradí cestu našich vítězů do Bruselu i to jejich ubytování na místě. Takže my se spojíme s gymnáziem Jana Keplera a doladíme všechny tyhle ty detaily, ale nicméně pro ty vítěze na prvních třech místech budeme pořádat akci v prostorách České národní banky během května, takže ty oslovíme zvlášť ještě s touhle nabídkou.